Dobré, hoši, jdeme. Ježiš, co děláš, ty? Hej, vole, ten admin, ten admin to tam nahrával. Nahoře. Já vím, no, já jsem to viděl. Proč mi nějaký honimír napsal, že jdeš? Napiš heslo? Že napiš heslo? Jo, to jsou, tam je nějaký, tam jsou nějaký Slováci totiž taky. Mi dal, že napiš heslo. Tam je Prorok Kábel, Pan Pešek, Majko, Koň Sína, Janek, Honimír, Fikty. Fiktivná postava. Kámo, já jsem jednomu typu Gamerheadovi, já jsem mu napsal, že kdy máš mamku, ona je v práci a ona vzala ještě jednu práci, aby mohla platit internet. Nepozná. Kamu víš, jak jsem ho vytrojil, toho honimíra? Už mi radši ani nenapsal. Já bych to mohl mít na 1500. Dej mi unban, jako mrazice. Dej. Nebo já si jdu psat. Počkej, za co jsi dostal ban? Já nevím. Co jsem to vůbec napsal? Leguje se to, proč ty snímky ztrácíš? Já jsem to viděl, že jsi to napsal, ale proč dostal ban? Já nevím. Podle mě ten Kemmerhead něco tuší. No on mě píše na Facebooku, no, že prostě jasný, nebo co? Já mám zase perma. Mu napíše, o ničem nevíš. Kamo, já mám na druhém účtu. Čekám. Já mám na druhém účtu, ze dvou, mám u Marlixe perma. Napiš mu, že si se mnou píšeš na Twitchi, jakože víš, jakže se mnou a se Stříkem, že si s náma píšeš na Twitchi. Tím pádem to je jasné, že nemůžeme být tady. Já mu řeknu, že jste venku a to. Musíš si spravit něco, co nebude Marlixu fanoušek a tak, Mari, to je... Mu napíšu ahoj, Víš, co mu napíš? Že se Stříkem hráme CS, že nemůžeme teraz akurát být na Twitchi. Že už se z nás ptala, či nedojdeme. Že? Tomu napíš, že Kobrazi se tebe uverí. Ale já... Že... Normálně ženy, keď ukážu cecky, zakecajú všetko. To je pohoda. Prostě mu napíš, že se Stříkem hráme CS, že už se z nás ptala, či se ne... Ale nemůžu... Bože, napíš mi to, pohoď! On nás má na Steamu, kámo. Kemmerhead nás nemá na Steame. Gamerhead, já musel... Marlix. Ne Marlix, ale Kemmerhead. A navíc Marlixa na Steame nemám, já jsem si ho zablokoval. Já ho tam mám furt, takže já ho můžu... Já ho chci reportnout potom. Počkej, já ho mám furt na Steame? Do piče? A proč mám perma, kurva, já se jdu založit nový účet. Však lebo ten Kemmerhead moje je jeblý. Musíš... Díko Prazice, optaj se, za co dostal timeout, že nic nezapsal, že nic nenapsal taky. Optaj se ho. A keď tak mu dej prostě unban. Ale za chvilku stejně ukončí ten stream. Ne, nemyslím si, on to pojede zase do půlnoci. S takýma to lagama může jít takhle do piče, já ne do půlnoci. To mám zase. Vole. Au. Milion účtů. Vidíš, já jsem mu nedal follow.
To nedal follow. Diko Brzice. Můj nový nick je Sniper of Zeppelin. Je nenápadný. Hej kámo, ten Tandrič používá mou hlášku, já to jebem. Co píše? A včera tak. On tam napsal au moje vajca, to je moja hláška kurva. Hej, a víš to, víš Já bych mu spíčoval, ale nejsem na svém akontě a já se nechcem prezradit. víš jak jsem to? Jsem přinesl to Prach 2. Prach 2. Víš jak říká Marlix teďkon Dustu? Diko Brzice, jak se ovláš jménem? Jak má to štveť říkat Diko Brzice? Já to vím, divný nickname. Já to vím. No, nevím, jestli to chci říkat. Se jmenuje Leona. Tak Leona? Cože, prostě jinde. Ezreale! Ne, Anička. Jo, Anča. Anča ne, Anč. please, hlavně ne Anča. Stíku, tak tady je ta pravda zakopaná. Si povedal, že si mal sex s Ančou, ale to bylo nafukovací Anča. Ne, please. To je příjmení, že jo? Anča, nafukovací, ja? Ne, nebudeme si robiť srandu. Napríklad celý sa volá Magda a teď sa jí nikdo nesmeje. Jo, to vím. Hoši, já jdu trolit Marlixa a pojmenuji se Václav Uzdíchcel. Je to Takhle jsem já jsem prokop tunel na Battle.netu. Tak dneska, ty oni neví, co to znamená být hnusný. Hej kamo, fakt, keby chcem tento stream zničiť, tak ja napíšem Donovi. Napíšem... Už som ti hovoril o onom, jak sa volá ten kokot? Už som ti hovoril o Arpašovi, ne o Arpašovi ne. Arpaš je ešte v pohode, ale počkaj. Halaj, už som ti hovoril o Halajovi? Ne. To bol ten typek, čo si na hodine, na základke, dal dole ponožku na hodine a začal si spomedzi prstov vytahovať špinu a žrať ju. Kámo, to je tvůj brácha, ne? Ne, kamo, víš, co on spravil? Učitelka mu dala 5 pri odpovedí, on došel pred ňu, zebrali, víš, jak tam máš takúto pičovinu a v ní péra, víš, jak taký ten klímek na péra. No. On to zebral a vyhodili to ven oknem. Říkám si to, co děláš. Napiš jo, dělej. Sniper of Zeppelin. Dělej, napiš jo. Cože, jaký go? Já tam mám Sniper of Zeppelin a on řekne Sniper go Zeppelin. Kamo, myslíš, že prečo som mu asi 100krát povedal, nech nic radši nečíta? Ančo, ty ho poznáš, počúvaj, není on dyslektik? Koho Marlise? No. Jako myslíš, jak znáš? Či není dyslektik? Já nevím, vůbec nevím. Hej, ale to jsem si také všiml včera, právě že on četl docela dlouhý komentář a četl tu. Ne, můžu si sednout a už zase ryši 220 a tak. Můžu si sednout a už zase. Jo, Už chápeme stihu, je to au. hele čus. Dej mu follow, Martine. Aj ty mu daj follow. Jo, chtěla jsem. User joined your channel. To kdo zase? To kdo je? Aha, admin. Dobrý den. Ty jsi škrté, fakt. Dobrý den. Vědí, že se jmenuji Anička, ale... Dobrý večer, actually. Já už vím, chápu. Ale mám User in your channel started recording. Je, on došel nahrávat. Allahu Akbar. Chovejte se A my se normálně. nemůžeme Allahu chovat Akbar. normálně. Já mám Allahu Akbar. stres.
Allahu Akbar. Hej, ukážeš to. Děkuju za follow. User in your Víte, channel hoši, stopped hoši. recording. Promiňte pane, ale víte, Ten. jako já jsem schizofrenik a já tady nemůžem takto, když tu někdo nahrává. Iba já můžem nahrávat. No to, já vám představuji teda náš nejnovější model Maďara, jmenuje se Nicer. Můžete ho koupit na stránkách www.maďar.sk Uganda. Teďka Uganda. A vy teda nemluvíte, pane, jo? Však nevidíš, že on nemá mikrofon. Aha, to se omlouvám. Jako, já vám nebudu vnucovat našeho nového Maďara, když nemáte peníze na mikrofon. Kokot, nejom, lebe ti jede Tyjo, pes, tyjo, já ho taky nemám rád. Aha, asi proto máte TSko pes je jídlo, že ano? No, ona je i stránka, že jo? Pes je jídlo, ne kamarád. Já na ní mám like. Víte, my jsme věrní psi od Ondena a Ondlaka. My jsme věrní psy. My jsme přišli sem na porážku. Na porážku? A ty jsi v kuchyni, víš, jo. Možná jsme došli tak marný k sobě spravit porážku. Já bych šel těm domčových hřebci, tam se dějou ty psíkusy, no to taky, ale... A kolik máte let, pane? Kam se jdete kouknout? User left your channel. Ty kokos. Tento dlouho nevydržel. Čo si čakal? Mám nový produkt našeho Maďara. User joined your channel. Je, dobrý den, zase. Dobrý den. Vy jste opět tady? Vzdychání? Jo, Je. to je normální, oni tam natáčí nové německé fecal porno. Však nevidíte tam tu Káju? A toho Maziho, to je největší kanec. Jo, Mazzi. My ho poznáme. No, ale já ho fakt znám. Ale to vážně? Jo. A to je jedno. Víte, oni tam natáčají takéto, že Fecal pes, porno. pes je jídlo, ne kamarád, tak vy to máte trošku špatně, lebo pes je sexuální pomůcka, oni tam točá animal porno. No, protože oni jsou takový ty 12letý holky, co si myslí, Ne, že 12letý fenky. Fenky, který si myslí, že vaši stránku můžou zrušit. Oni se to snaží hacknout. Víte jak? No. Přesně tak. Právě, že oni si myslí, jako, že to TSK je připojený k vašemu tomu. Vašemu Facebooku. Domčoví hřebci. No to jako Oni jsou- recepty, to je krycí jméno, že jo? Oni myslí jako Feny. Oni jsou totiž v přebytku, no, tam... Oni podle mě jsou jeden ten klan z Vovka, jak tam je na Draktule, že... Počkej, jak se volá? Že počkej. Kurva, já jsem zapomněl, jak se volá ten klan, boha. Tam je prostě klan prijevaným jménem a nemůže si vzpomenout. A já prej for Marlixův aim. A pane, jako, zajímal. Ne, nechceme odebrat heslo, lebo víte, on mi tam taky jeden Honimír, on se volá Honimír, tam v tom homu, on mi tady spamoval, že chce heslo. Já jsem mu napsal, že ho nemám, lebo jsem cheater a dostal jsem časem bez něho, takže... Mohli byste mu dát jakože ban, lebo když tam vidíte těch 5 psů, oni jsou takto jako rozložení ty 5 psy, oni mají útočnou pozici, oni chcou DDoSnout tady toto TSko. Oni mají už útočnou pozici, psi prostě. Formace diamant. Formace krivizub. a děti Formace je 6. pekáč. Formace pekáč. Oni mají formaci krivozub a oni... Formace latrínka. Na jaký YouTube veď nenahráváte? Oh my god, on to nahrává z nějak jinak, ne, s člověku my jsme odhalení, utekáme, imigrant, jdeme, imigrujeme. Ježiš, Hej, ne. My Jdeme do jsme Maďarska. ze Sýrie, my jsme Allahu Akbar. Hej, Nás nemůžeš, no, my půjdeme do Německa. Michla, Mohlohoma. A tak to jo, tak to zase jsme normální. Tak jsme zase normální zík. Já nejsem kapa, já jsem kapa 1, 2, 3. S Marlixem hádal o pravopisu, je tu člověk, který píše Já nahrávám, ale víte, za takéto pornosexuální nahrávky se musíte je zaplatit, lebo já Tak pracujem jestli na tohle Brothers. půjde na TS Pes jídlo, tak my zdravíme, na YouTube Pes jídlo, tak my zdravíme všechny psožrouty. Jo, zdravíme všechny krivozupy. Naše město je plný psů.
ale to uloví, takže jako... Pak A se objevila, nevěřících psů. Však oni sa dávajú do guláša, to Pak sú se- maďarské taktiky. a pak se tady objevila ta vietnamská restaurace, A- no a pak ty psy najednou zmizely, ale pak zkrachovali, protože už ty psy došly. No, bohužel no, takže ani to loví už tady psy moc nejsou teda. A pane, pokud dovolíte, tak my bychom se tady rádi soustředili na naší práci. My se snažíme infiltrovat jeden stream a snažíme se donutit pána říct, že má rád psy k jídlu. Takže pokud Já nejedou psy. dovolíte. Ale on je trochu rager, on väčšinu keď rageuje pri ten CS-ku, ako ho teraz hraje, tak on väčšinu zabere akože nůž a hodí ho po psovi. No ten kapel, Ne, to je, jo. to je ten náš Maďar. Vy pracujete? Ten levný Maďar. A tak jestli můžete, tak Vy můžete... pracujete, abyste si koupil mikrofon? No má prý rozbitej. Prý ho Ne, Však áno, on pracuje, aby si koupil nový, ne? Však výplata. Jo, takhle. Albertu. Maďarsku, Albertu. Ale môžete ísť akože Albert. pred Kaufland 1v1, ja kúpim rožky. Jo, nechce sa vám do Ázie, ale víte, existuje taká vec, ona sa to volá, že dobírka, oni vám to dovezú normálne, že ke dverám. Až takto tá technológia už pokročila dneska. Ten zelený No, mužík no, to no. vypadá jak Maďar. Máte Alza Premium, tak to bych nechcel. Ježišmarja, ale za prémium. Ten zelený Sto žebrák, co tam na tabletů vždycky vyskočí v té týdně, reklame. 100 tabletů týdně rozdáváme. Jo, vy máte Alzu vedľa bajaku, tak to poznám, no, my no lifery väčšinu sa nám nechce vychádzať pred bajak. Ale jestli No. chcete, tak ja vám tady môžem spraviť celout, ja tady mám, keď som si minule objednával rámku, ja to mám tady krásnu nálepku letáky, nakupujem na internete www.alza.sk, ja vám ju môžem klidne prodat, je to SK, takže Ne, žádná Maďar. Hungaria. Žádná Hungaria, je to SK. Je to veli... Když na Hungaria, je to RU. Jo, děkujeme. My tady máme moc práce. náchuj. Jo, Ne, děkujeme, my se soustředíme, mějte User mějte. left your channel. A tím doučovým repsům. Ja mu tu nahrávku normálne pošlem. Hej, jako co to zase dělá? To Ja mu to pošlem. Jdu na Twitch.